Ahoj, já jsem Další a vítám vás u dalšího minivlogu, tentokrát z 23. prosince. A hnedka potom, co jsem si šla otevřít adventní kalendář, jsem si šla udělat nějaký příklady z didakťáku. Protože aj nejsem v devíce a v dubnu budu psát přijímačky, tady už vám ukazuju, čím jsem se malovala. A během téhle krátké pauzy bych vás chtěla poprosit, abyste mi hodili like a odběr, pokud se vám video líbí. Tady už mamka připravila oběd, já jsem si pak dala čokoládku a tady už jsme v metru, vyrazili jsme na Staroměstské náměstí. Když jsem z Prahy, tak mě ta architektura tady nikdy nepřestane udivovat, je to fakt krásný. Tady už jsme na trzích a pak jsme se šli občerstvit do hotelu u Malého prince. Tam fakt moc krásné a pak mi brácha ukazoval, že jsem dosáhla 1000 zhlédnutí na minulém videu, takže děkuju moc, museli jsme to oslovit Makronkou a pak jsme šli na takovýhle krásný spot, kde jsme se fotili a točili. Tady už vám ukazuju vchod, dala jsem si bezlepkový trdelník, ještě nějaké video ze Staromáku a tady už jdeme metrem domů. Samozřejmě pozdravit pejsky, tohle je zrovna Albíček. Pak jsme dělali s mamou bramborový salát a dívali jsme na Pretty Woman. A to je dneska všechno. Tak ahoj!